Pokud se i vám, stejně jako mě, neskutečně zalíbil seriál Shogun, a to mě i přesto, že úplně nemusím japonskou nebo asijskou tematiku obecně, i přesto mi ten seriál neskutečně chytl. V době natáčení tohle videa nám zbývají poslední 3 díly. Ale co potom? Víme, že druhá řada Shoguna už nebude, protože 10. díl skončí tam, kde skončila kniha, podle které je seriál udělaný. Mám tu pro vás ale alternativu. Nejedná se o žádný další seriál nebo o film, ale právě o hru, která hezky popisuje japonskou kulturu a myslím si, že hra bude hezky sloužit jako doplněk k seriálu. Jedná se o hru Ghost of Tsushima. Hra se odehrává roku 1274, takže nějakých zhruba 400 let před seriálem Shogun. Hra začíná tak, že na ostrov Tsushima vtrhnou Mongolové a rychle ostrov ovládnou. A vy se právě zmocníte hlavního hrdiny Jina Sakai, který je jedním z posledních přeživších samurajů. Pokud chce nepřátelé porazit, musí sjednotit zbývající bojovníky, navázat spojenectví, které do té doby pro něj byly naprosto nemyslitelná a hlavně se bude muset naučit nový způsob boje. Na rozdíl od třeba takové série jako je Assassin's Creed, není Ghost of Tsushima akční RPGčko a ani se o to nesnaží. Je to open world akční adventura z pohledu třetí osoby. To ale neznamená, že nějaké RPG prvky neobsahuje. Najdete tu různou zbroj, strom dovedností nebo vylepšování vaší výbavy. A kromě toho vás čeká poměrně rozsáhlý ostrov, který bude rozdělen do 3 regionů, které si budete postupně odemykat. Svět je neskutečně rozmanitý, od jihu až na sever, kde se bude neustále střídat příroda, ale i klima. Kromě hlavních misí vás tu čeká i několik misí vedlejších, které se rozdělují podle rozsahu, ale i důležitosti na několik kategorií. Některé úkoly plníte jen ve prospěch svých spojenců a jakmile se tak stane, rozvíjíte jejich osobní příběh. Trochu to v tomhle připomíná sérii Mass Effect. A je super, že ty příběhy na sebe zároveň i navazují a že opravdu každým vaším činem ovlivníte aspoň kousek příběhu nějaké postavy. Nebudu vám tu dělat recenzi na celou hru, to zkrátka není můj styl. Ale co se týče plusů, tak 100% bych vypíchnul krásný a velký svět, zajímavý soubojový systém, vhodný skutečného samuraje, hlavní a vedlejší mise, zábavně provedený stealth, stále odemykání nových věcí a schopností a výborné technické zpracování. Hra pochopitelně není dokonalá a má i svoje mínusy. Jako třeba některé stále opakující se prvky, filmečky ne vždycky působí dotaženě a začátek hry je tak trošku utahanější. Každopádně bych mohl hru jenom a jenom doporučit. Je sice pravda, že já jsem si k ní našel cestu až při sledování seriálu Shogun, ale možná tím lépe. Protože je pro mě tak hra více poutavá a více mě zajímá její svět a příběh. A věřím, že stejně by to takhle mohlo mít i spoustu z vás. Každopádně hru si můžete zahrát na PlayStation 4 a PlayStation 5 a pokud vlastníte předplatné PlayStation Plus Extra, můžete si hru stáhnout zdarma z předplatného. A za měsíc dokonce hra vychází i na počítače. Takže vřele všem doporučuji vyzkoušet. Věřím, že pokud vás baví seriál Shogun, zklamaný hrou určitě nebudete. Ale hrozně by mě zajímalo, jak se vám vůbec seriál Shogun líbí. Popřípadě pokud jste hráli Ghost of Tsushima, jak se vám hra líbila. Mě osobně ten seriál neskutečně chytl, jak už jsem říkal, a to i přesto, že japonskou tématiku vůbec nemusím. Ale ten seriál je naprosto boží a tím, že jsem se vrátil k Ghost of Tsushima, zároveň při sledování toho seriálu, tak to dohromady funguje naprosto perfektně. Protože seriál ve mně vzbudil zájem o tuto kulturu a hra ji akorát hezky doplňuje. Ale jak říkám, hrozně by mě zajímalo, jaký pohled tady na to všechno máte vy, jestli se vám seriál a hra líbí nebo ne a popřípadě proč. Já vám moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží, děkuji moc všem za veškerou podporu a tak dále, však to sakra všichni znáte. Jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.